Od magistrátu až do vlády sahá nejnovější skandál hnutí STAN. Po rezignaci náměstka primátora Petra Hlubučka se rozhodl odejít z vlády i ministr školství Petr Gazdík. Policie od minulého týdne stíhá skupinu lidí, kteří organizovali vybírání úplatků od dodavatelů zakázek v pražském dopravním podniku. Klíčovou postavou měl být někdejší spolupracovník věhlasného mafiána Radovana Krejčíře, Michal Redl, který s vlivnými lidmi od starostů udržoval dlouhá léta kontakty. Natáčela Adéla Paclíková a Ondřej Stratilík. Pane Janíčku, co říkáte na to obvinění? Odmítáme. Netuším, jestli v součástí spisu jsou některé materiály, kdy se obvinění o mě zmiňují. Osobní odpovědnost dneska vyvodil Petr Gazdík, byť není žádným způsobem spojen s tou korupční kauzou jako takovou, ale jeho kontakty s jedním z obviněných prostě byly nevysvětlitelné. Očekáváte, jaké rozhodnutí zmazilo? Petr Hlubuček. Do minulého týdne vlivný náměstek pražského primátora z hnutí STAN. Policie ho ve středu obvinila z korupce a označila jej za člena organizované zločinecké skupiny. Ta podle detektivů vybírala peníze od dodavatelů pražského dopravního podniku. Skupině podle policie šéfoval někdejší spolupracovník uprchlého podnikatele Radovana Krejčíře Michal Redl. Co říkáte na ta obvinění? Podle policie jste spoluzakladatelem té skupiny. Co na to říkáte? Jeho role je tam spíše okrajová. Bylo zahájeno trestní stíhání proti 10 osobám. Kauza teď otřásá vládním hnutím STAN. Odhaluje kontakty někdejšího Krejčířova muže na špičky hnutí. Policejní odposlechy odhalily, že v kontaktu s Redlem byl i místopředseda hnutí STAN a posléze ministr školství Petr Gazdík. Michal Redl zcela běžně komunikuje prostřednictvím mobilního telefonu s kryptografickou ochranou s místopředsedou hnutí STAN Petrem Gazdíkem. Znám některé dotyčné, které jsou v tom případě byli obviněni, ano, to přiznávám, znám, ale stejně znám spoustu lidí, to ještě není důvod k obvinění nebo k něčemu takovému. Detektivové zmiňují tři hovory. Loni v dubnu, kdy spolu řešili mediální obraz hnutí. Loni v listopadu, kdy se bavili o návštěvě v Gazdíkově obci Suché Lozy a pak také loni v prosinci, to spolu domlouvali další schůzku. Policisté také zachytili v e-mailu Michala Redla dokumenty o dovolené z roku 2016. Z údajů vyplývá, že tam byla rodina Redlova, Gazdíkova či europoslanec Stanislav Polčák. Gazdík ovšem tvrdí, že tam byl jen s Polčákem. Nikdy jsem se s ním nebavil o žádném rozhodování hnutí STAN, ani neměl žádný vliv nikdy na politiku hnutí STAN. Pojďme si ale více přiblížit, kdo je Michal Redl. Já myslím, že o osobnosti Michala Redla nejvíc vypovídá to, že to byl bývalý spolupracovník uprchlého podnikatele Radovana Krejčíře. V kauzách Krejčíře byl Redl velice důležitá postava. Byly to zejména ty kauzy, které se týkaly firmy M5, anebo té firmy Technology Leasing. Tam byl vyloženě vlastně pravá ruka. Jde o případy 100 milionových daňových úniků a tunelování firem. O vztahu mezi Krejčířem a Redlem svědčí i dopisy, které mu Krejčíř posílal z vězení. Čau Míšo, Šíšo, Píšo. I když se spolu moc dlouho neznáme, musím objektivně říct, že jsem velmi pozitivně překvapen za loajalitu a přístup tvojí osoby ke mně. Chci ti poděkovat a kromě toho, že se můžeš spolehnout i ty na mě, neopomenu to samozřejmě ocenit. Michal Redl ale odsouzen nikdy nebyl. Lékaři ho totiž označili za nesvéprávného. No samozřejmě jsme věděli, že to je celý levý, jo, že tomu tak není, protože já jsem s Redlem osobně komunikoval, takže já vím, jak se choval, jak jednal, jo, jak uvažoval, takže věděli jsme, že to je účelový. Ano, dobrý den. Prosím vás, my jdeme z České televize kvůli Michalovi Redlovi. No není do vám, já vím, a nemohli bychom se krátce pobavit?
jestli se nepadá. Přímá, jakoby. Mhm. Přímá. Tak bychom se mohli pobavit na, jestli můžeme, co? Je pan Redl psychicky nemocný člověk? Ano. A jak se to projevuje, jestli se mohu zeptat? Nemůžete, my jsme se pobavili. Na vazby Michala Redla s hnutím STAN poprvé upozornil Radiožurnál v roce 2017. Zveřejnil tehdy e-mail tehdejšího místopředsedy hnutí Stanislava Polčáka, který poslal Michalu Redlovi. Řešil v nich personální nominace STANu do orgánů pražských městských společností. Kvůli tomu musel Polčák skončit ve vedení hnutí. Politik, který se stýká s osobou, která nemá úplně dobrou pověst, a já sám se přiznám, že jsem úplně neměl informace o tom, jak to bylo z minulostí pana Redla, tak může působit na voliče velmi negativním dojmem. Tomu ale nebránilo v tom, aby se s Michalem Redlem v pozdějších letech sám scházel. Panu Polčákovi způsobilo problém, že se s ním bavil o nějakém návrhu na nějakou dozorčí radu. Já s ním takové věci neřeším. Když byla právě ten případ kolem pana Polčáka, tak vy jste se tehdy vyjadřoval v médiích v tom smyslu, že to považujete za problém vzhledem k minulosti pana Redla. Pak následně tedy vlastně se ukáže, že vy sám jste s ním byl v kontaktu. To je pravda, ale právě protože jsem se s ním seznámil, tak on mě některé věci z té minulosti, kterou jsem v tu dobu neznal, tak on mě některé věci vysvětlil. A to, že byl spolupracovníkem pana Krejčíře a byl tak i obviněný, tak to pro vás není problém. Znepokojující informace. Na druhou stranu to bylo asi v jeho 21 letech a já si nemyslím, že když člověk nemá šanci obecně na nápravu. Šéf hnutí Vít Rakušan se Gazdíka ještě v průběhu minulého týdne zastával. S Petrem Gazdíkem jsem o tom mluvil dneska, má moji plnou důvěru. V zápětí ale bylo vše jinak a Petr Gazdík v neděli oznámil rezignaci na své funkce. Ty kontakty byly nevhodné a v té chvíli proto, pokud chceme udržet vládu, pokud chceme udržet STAN, tak nebylo jiné řešení. Co se týče kontaktů s panem Redlem, znáte to jméno? Je nějak aktivní v rámci hnutí nebo řeší se s ním něco? Já znám Vlastu Redla. Tohle je Michal Redl. Ano, přesně tak, takže tam je potřeba si jasně říct. Ten člověk je pro mě neznámá osoba, já jsem ho nikdy neviděla. Myslím, že to platí u většiny našich kolegů. Žádný oficiální spojitost s hnutím STAN rozhodně nemá. Já jsem věděla historicky, že se někde pohyboval. Já jsem vůbec nevěděla, že má co dočinění se STANem, že dokonce snad dále jako ovlivňuje zakázky. Pro mě jako tohle je šok. Vraťme se ale zpátky ke kauze, kterou aktuálně rozplétá policie. Podle detektivů se skupina snažila udržovat vliv v pražském dopravním podniku a instalovat sem své lidi. Policie tvrdí, že pak od dodavatelů této největší městské firmy požadovali peníze. Šlo třeba o družstvo Raudo, které provozuje chráněné dílny. Zabývá se servisem nákladních vozidel a prodejem náhradních dílů. V posledních 6 letech dodali podle policie dopravnímu podniku zboží za 150 milionů korun. Aha, dobrý den. Dobrý den, já jsem z České televize, prosím vás, já scháním družstvo Raudo a chtěla bych mluvit s někým z vedení, jestli by to bylo možné. Vedení je v Šumperku. Policejní orgán v rámci prověřování zjistil skutečnosti, z nichž vyplývá, že ze strany družstva Raudo byla s organizovanou zločineckou skupinou vedenou Michalem Redlem uzavřena dohoda o spolupráci. Mně se jedná o takovou kauzu novou teď kolem dopravního podniku, kde podle policie měla figurovat nějaká organizovaná zločinecká skupina, která měla žádat od dodavatelů dopravního podniku peníze. Mě by zajímalo, jestli jste se s tímhletím setkali. Já se omlouvám, já jsem podepsal mlčenlivost, já nemůžu s ničem tady to hovořit. Jindy si zase podle detektivů skupina řekla o úplatek od developera Serže Borensteina. Mělo to být v projektu výstavby u stanice metra nádraží Holešovice. Policie tvrdí, že Hlubuček s Redlem zosnovali plán, že pošlou ekonomického ředitele dopravního podniku Matěje Augustina s požadavkem, aby developer zaplatil 5 milionů korun za bezproblémové schválení projektu. Setkání s Borensteinem měl Augustinovi zprostředkovat bývalý šéf dopravního podniku Martin Dvořák. Proč tam figujete vy tedy? Tak se mi zeptejte, to asi nebude jednoduchý. A tak vám řekl jaký důvod, že to neskusí sami, ale zkusí to přes vás domluvit?
Ale já jsem se jich na důvod neptal, oni požádali o schůzku, ta schůzka jakoby proběhla a já jsem nevěděl, k čemu to po mně chtějí na té schůzce, požádali mě o tohleto, já jsem jakoby vyřídil zkaz žádosti o další schůzku a tím to haslo. Developer ale platit odmítl a případem se začala zabývat policie. V tomhle domě v centru Prahy se celá skupina tajně scházela. Podle detektivů se právě tady rozdělovaly peníze. Detektivové měli v bytech nastražené odposlechy a díky tomu zjistili, že Redl neměl kontakty jen se Stanem. Večírku se tam v listopadu roku 2020 podle policie zúčastnil i Jiří Fremr, volební manažer TOP 09. Mikrofony zaznamenaly, že v uvolněné atmosféře zazní i jejich vlastní verze známé písničky Colorado skupiny Kabát. Já ti říkám, Jirko, žádný strachy. Když přijdem do Prahy, můžem krást. Policisté tuto situaci uvádějí spíše pro ilustraci. Jako důkazy zmiňují například odposlechy zachycující dělení peněz. Slepičákovi musíme dát aspoň 15 000. Podle policie šlo o eura a slepičák byla podle detektivů přezdívka pro Petra Hlubučka. Od vzniku současné vlády jde přitom už o několikátou kauzu starostů. Hnutí STAN působí velmi zvláštně. Kdybych neznal jeho historii, tak podle toho, jak se jeví v průběhu posledního roku, tak bych měl pocit, že se jedná o nově založenou politickou stranu nebo hnutí, do kterého se najednou dostali neznámí lidé. Potíže hnutí začaly už při zrodu současné vlády. Tehdy šlo o Věslava Michalíka, který před minulou neděli zemřel kvůli srdečnímu selhání. Věslav Michalík byl dlouholetým starostou Dolních Břežan u Prahy. Když se loni na podzim chtěl stát ministrem průmyslu, vstup do vysoké politiky mu zhatily nevyjasněné okolnosti jeho podnikání. Desítky milionů korun pro svůj rodinný biznis si totiž půjčoval přes společnost sídlící v daňovém ráji na Kypru. Ty transakce v minulosti vyšetřovala policie, pan Michalík nikdy nebyl z ničeho obviněný, ale ve chvíli, kdy vám ve vašem soukromém biznise létají nějaké miliony, notabene ještě se zapojením Kypru, to znamená neprůhledných struktur, tak to prostě v politice nepůsobí dobře. Známý je i případ libereckého hejtmana Martina Půty. O jeho kauze, v níž je obžalován z přijetí úplatku a zneužití pravomoci úřední osoby, náš pořad informoval už několikrát. Hnutí STAN a určitě v posledních měsících nepůsobí na voliče takovým dojmem té velké alternativy, tak jako ještě před rokem v době vrcholící a předvolební kampaně. Pak přišla další kauza. Stanislav Polčák, europoslanec a advokát v jedné osobě, poskytl právní pomoc obcím v okolí Vrbětic při jednání se státem o odškodnění za výbuchy tamnějších muničních skladů. Když peníze radnicím dorazily, řekl si Polčák obcím o téměř 8 milionů korun jako odměnu za svou pomoc. Také bych si dovolil poděkovat panu advokátovi Polčákovi, který vlastně celou tu záležitost s odškodněním Vrbětic rozhýbal, protože si dovolím říct celá zodpovědně, že nebejt něj, tak odškodnění z Vrbětic by neměl nikdo. Bohužel, a my to tady právě i proto říkáme, v médiích byla ta kauza prezentována spíše hanlivě a vlastně i osoba doktora Polčáka byla v tomto případě kritizována zcela neoprávněně. Střet zájmu v tom nevidíte, tého činnost? Jako, já to, jako, jak to mám posuzovat? Jak pracovat tam jeho právnická kancelář? Jako kdyby nebyl europoslanec, tak to je naprosto bez jako připomínek. To je neštěstí to, že je zároveň europoslanec. Ale jako co se týká právnické práce, tak ta byla naprosto prvotní. Polčák se nakonec provizí vzdal. Já si myslím, že to je neštěstí hnutí STAN, že se prostě na ně pořád objevují další a další kauzy. Myslím si, že do značné míry to pramení z toho, že vlastně hnutí STAN není nějak ideově ukotvená strana, že to je shluk náhodně, nechci říct pozbíraných, ale dohromady daných lidí, kteří mají různé názory, různě přemýšlí, různě nahlíží na svět, mají různé hodnoty. O tom, že je Petr Hlubuček v hledáčku policie, se v médiích psalo už před několika měsíci. Jeho jméno rezonovalo i poté, co netransparentně vysvětloval okolnosti nákupu 4 bytů na jihu Španělska. K rezignaci jej však vedení starostů vyzvalo až po středeční policejní razii.
pravdu o vodě? Pověz mi, co se ti hlavou honí, proč je to s pravdou tak na vodě, už od předloni. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám, když se kousnu do rtu. S vodou tu pachuť v sobě mám, doufám, že nezůstanu sám, i když se občas zalikám. Chtěli jsme žít ve svobodě, řeknu ti plav a do vody tě hodí, a pak se divíš náhodě, když tě v noci doprovodí. Říkali chlapi v hospodě, že kapka v moři vůbec nic nezmění, ale poslední kapka v poháru vypeče a vypění. Teď je fér dát slovo představiteli Starostů a nezávislí, protože když se mluví tedy o městě... Já se omlouvám, já jsme vystoupím jako poslanec, Tomio, pro boha, ale my jsme poslanci. Naším úkolem není podepisovat petice, ale řešit to zákonně. My máme tu možnost, my se máme politicky dohodnout, najít většinu ve sněmovně a zařídit to zákonem, ne podepisovat petice, to není úkolem poslanců. Voda se týká nás všech. Je třeba vrátit její správu do podoby veřejné služby. My toto po politicích požadujeme, přidejte se, čím víc nás bude, tím dříve dosáhneme nápravy. A náprava možná je. Pravda o vodě.cz/petice